15. kilometr, hrozně jsem to přepálil, hrozně nemůžu a jsem prostě na hranici svých sil. Tak jsem to vůbec nechtěl běžet. Snídaně, zkouším změny. Čau, tady Emil, středa, novej den, jdeme na to. Jdu teď do práce, po práci mě možná čeká zase trochu delší běh. Ne super, super dlouhej, ale prostě zvyšu kilometráž. Jsem v práci. Všechno vyřízeno, teď se jenom zbalím a půjdu domů. Zima a prší, to se dneska poběží. Ale asi budu muset běžet rychle, aby mi nebyla zima, že? Všechno zlý je pro něco dobrý. Jsem doma, jenom si cestou musím koupit gely na běhání. Dobrý den. Koupil jsem zase jenom dva gely, tentokrát od firmy Maurten. Jeden s kofeinem, jeden bez kofeinu. A jako bonus jsem dostal dvě tyčinky, tak ty si pak sežeru až po běhu. Tyhle gely by měly být úplně jiný level než ty z Decathlonu. Dneska je na programu 16 km a rozděleno na 4 úseky, 4x4. První 4 kiláky bych chtěl běžet v tempu 5.30, druhý 4 kiláky v tempu 5.10, třetí 4 kiláky v tempu 4.50 a závěrečný 4 v tempu 4.30. Minule se mě to tempo nedařilo moc držet, ale teď budu striktní, jak to jen půjde. Nemělo by to být tempo úplně na hraně, obzvlášť ty první kilometry. Pití si dneska neberu, je docela zima, tak snad se nezavařím. Dávám si první gel jenom s cukrem před během, takže můžu v klidu, neublemcám se u toho. Tak tohle je hodně gelový teda. To je úplně jiná konzistence, než jsem měl tam ty minule. Ale dá se to. Začínám. První série. Interval na kilometr 5.30. Takže hezky zlehka. Dám vám vidět za 4 kilometry. Jsem trochu rychlejší zase. Trasa je stejná jako minule, k Barandovskému mostu a pak zpátky do centra. No a teď zrychluju na další 4 km, tentokrát v tempu 5.10. Osmý kilometr, další 4 za mnou. Chtěl jsem tempo 5.10, držel jsem to spíš na 5 a byla to hodně velká změna z těch 5.30. Je čas si dát druhý gel teď. I s kofeinem a další 4 kiláky budou v tempu 4.50. Teď už to musím trefit, protože pak už by nebyl prostor na zrychlování. Tak to jdu ochutnat. Stejná konzistence jako ten předtím. Tyhle, to je silný. Tak to poletím. Dvanáctý kilometr, zase jsem to přehrotil a běhal jsem to přibližně o 10 sekund rychlejc. Běží se mi docela dobře. Poslední 4 kiláky v tempu 4.30. Let's go. Teď to bude bolet. Posledních pár metrů. Jo. Hotovo. 16 kilometrů. Po 4 kilometrových intervalech. Kdybych nebyl debil, tak by to bylo celá v pohodě. Ale jak jsem každý 4 kiláky to tempo zrychloval zbytečně, tak ten konec byl hektický. Tam nebyla žádná rezerva, ale 16 kiláků celkem dlouhý run. Zase běh nad hodinu a to se počítá. Ale budu se teď asi zregenerovat, tak teď se jdu protáhnout, protože to je potřeba. A je to. Musím se protáhnout hned po běhu. Už to není sranda takovýhle nálože. Vždycky jsem si myslel, že jsem dobrý tempář a že dokážu udržet tempo, který chci. Ale na těchto dalších tratích se zatím ukazuje, že to vůbec nedokážu. Lítá mě to nahoru a dolů. Všechno bylo moc rychlý. Ale doufám, že to je prostě součást tréninku a ještě to do toho závodu, na který se chystám, doladím. Brzo se dozvíte víc. Jdu domů, koupil jsem si vodu, jabkový džus, to do sebe kopnu a doma mám ještě nějakou tyčinku, co mi dali právě k těm gelům, který byly fakt dobrý. Daleko méně jsem je cítil v žaludku než ty předchozí. Zase jsem neměl to pití, možná bylo fakt důležitý minule, takže příště to musím zkusit všechno.
dohromady.